Poslouchat a učit se, protože dobrá rada, ta je k nezaplacení. Používej suchou sprchu, takzvaný deodorant. Jo, to znám, protože když se koupu třeba ve studené vodě, vylezu, tak... No, radši bych se nepouštěl do toho. Máme toho tolik společného. Tak se můžete potkávat na nějakým bezvýznamným místě. Třeba v Brně. Někdy pomůže ji někam zavřít. Třeba do sklepa, jak by řekl ten Rakušák. Na 20 let. Udělej bordel v celém baráku a pak ten pokoj zapadne do koncepu celého domu. Super. V tomhle případě buď ráda, že nepíšete i z češtiny, jelikož tam máš i chybu. Nejlíp se tohleto učí, když se naučíš udělat kotrmelec dozadu ve vzduchu. Tak to by bylo super, kdybyste jí měli na dějepis, protože ta si třeba pamatuje, i když mrtvý moře ještě marodilo. Buď ryba! To není z toho. Tak ono záleží teďka, jestli ho potřebuješ nebo ne. Taky jsem to jednou zkoušel, než mi začaly krvácet oči. První krok máš už za sebou, jelikož jsi to aspoň přiznala. No a teďka si zhubně teda. Protože bez něj by byla bezdomovec. Kup si zeštíhlovací zrcadlo, to pomáhá. Nevím. Nemám k tomu co dodat. Tak mu to pošeptej, anebo napiš. To už tě pak zbyde jenom jediný. Buď natáčet na YouTube, anebo bejt policajtem. Ještě týden jí neumejvej a věř tomu, že ji ucejtíš. Tak to je v pohodě, já mám třeba taky hodně kamarádů Spartanů a výhoda je v tom taková, že když dojdou vtipy, že si děláme srandu z nich. Jo, ale to je kvůli baterce, to stačí jen to kolečko takhle domáčknout a pak už půjdou, dívej, už nestojí. To jsem taky dřív nevěděl, ale naštěstí Robert má na to řešení. Onanuj! Do komentáře piš své problémy a já rád odpovím.